Je tohle angažmá pro Pavla Vrbu důležité k tomu, aby, řekněme, získal zpět svoji auru po té, co mu to nevyšlo ve Spartě, teď kdyby mu to nevyšlo zase v Baníku, že by, řekněme, to jeho jméno šlo trochu dolů v té trenérské rovině? Já si myslím, že všichni čekali, že v Baníku se mu povede lépe. Teda já osobně jsem čekal, že budou vejš a že ten tým bude hrát lépe. No. Myslím, že loni už neměli úplně povedenou sezonu Baník a právě čekali, že s příchodem trenéra Vrby a posilama letníma, že se to změní. Ale zatím teda ta atmosféra a vůbec ty výkony tomu neodpovídají. Takže pro ně osobně určitě to musí být zklamání a ten tlak na ně bude čím dál tím větší. A jak říkáš, už nejenom ve Spartě, ale předtím i v Plzni, že to nebylo kdo ví co. Takže určitě by potřeboval úspěch. Mm-hmm. Dovedeš se vžít do jeho kůže? Ne. Plné očekávání, fanoušci v Ostravě, vymodlený trenér, vymodlené jméno. A najednou to vypadá, jak to vypadá. Vlastně pořád nad tím přemýšlím, co ti trenéři s tím můžou dělat, jestli když už nejsou měsíc výsledek, není ani herně to nevypadá, tak jak s tím furt čachrujou, co si vlastně říkají, jak to rozestavení změnit, nebo jestli někoho nechat sedět. Já si myslím, že v tomhle ta trenérská role je těžká. Do toho samozřejmě lidi chcou v našem rybníku hned odvolat trenéra, když se 5 zápasů nedaří. V tomhle jsme to mají strašně těžký, trenérská práce je složitá tady v tomhle. Vůbec se nedokážu představit, co s tím, jak s tím a tak dále. Podívej se na Spartu, kterou asi budeme taky rozebírat. Myslím, že zažívají něco podobného v Pardubicích, taky se jim úplně nedaří. A ten trenér to má pak složitý přijít na ten recept. Na to není úplně brožura, když pak ve finále někdo dostane červenou kartu nebo někdo pustí blbej gol. To je, proto ten fotbal máme tak rádi, že je vlastně i složitý. Možná trenér poradí, co dělat, když se měsíc nevyhraje. Ale on to nezažil, že jo, už několik let. No, no se to potom i sype, víc, máš červený karty třeba. Každý trenér stárne, díve se na toho mlaďocha. No. Máš zranění, a jako je to nepříjemný. No, to je potom, dneska, říkáš, že se to zlomí. Dneska no. Můdro hovoríš. Dneska zatím je nějaký jiný. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.